Čaute ľudia, vítam vás z vašeho videa. Dneska tu bude vlogisek a sem venku asi v takémto okolí. Jo, ano, jak ste si mohli filmnúť, idem práve za školy. Počkať. Měli jsme do kráčí střih a budeme se pustit do toho vlogisku. No, co jsem vám oznámit, tím, co se na mě koukáte a býváte v Holíči, chodíte na základku, na starou školu, tak určitě vidíte, že se nám koná Pythagoriáda. No, já jsem měl 6 bodů z 8. To znamená, že jsem nepostupil. Jsem skončil v prvém kole. Jak blbák. Ale jinak jsem chytrý. Takže, pohoda. Já jsem dozadu. Nikdo nejde a nikdo nejde. A tento video byl pro mě hyperaktivní a jak jste si mohli všimnout, tak je můj hlas je trošku divnější a já jsem ochorel. Dost často mi teče krev v nosu, možná mám na nosi krev, no možná, další strich, pane bože, cusák, týpeček s divnýma očama píše, hej, vzadu jsou další, možná to hej, srát more, no, takže první mám zemi hyperaktivní. Jo, v tento rohu se nedá nic čekat, hej. Nic, prostě nic. No hej, jde. Vy tam stojíte, jak debil natačat to video. Mluvíš, hej, moje do mobilu a... Já to aspoň natačím přes mobilu. Já to zrovna... To natačím, a vám to byla pohodu. A... Což je. Čumte na to. Moje sněh bílý jak... Ono to je špatně zaostrené, až si já víš. Ty kokos. Ale pro tento vlog by to bylo všechno. Už se to s vámi skvělo a co to. A co se vám. Dokonce sněh se lůčí. No.